Nová lidová kinokomedie domácího pečovatele Martina Ferduse podle divadelní hry Milana Uhdeho z 80. let, odehrávající se před 200 staletími a zároveň i dnes. Komedie o grázlech, kteří bojují za lepší svět. Jde o to, Bedřichu, že jsme na dně. O sobě nemluvím. Musíš, Karle Maxi, i o sobě. Že mám, Bedřichu, nemocné srdce, to víš. Teď se přidala i játra a reumatismus. Potřebuješ peníze? Zoufale. Teď víš, Bedřichu, všechno. Karle Maxi, co je to? Nic, miláčku. Papír. Šustil. Jasně jsem to slyšela. Ty jsi psal? Karle Maxi, co jsi to psal? Zavřete oči. Tak. A můžete otevřít. Tak takhle je to. Lení, chudáčku, nebojte se, patříme k sobě, řešení se najde. Ale jak se to mohlo stát? Vždyť co je u nás, nehnula se z domu. Benny, měla byste si to domyslet. Jak to vůbec víte? Kdo jiný by to asi tak měl vědět? Jsem zvěstovatel, nevyrážejí mi snad na zádech křídlo? Bedřichu! Bratře. Z vaší finanční podpory film do listopadu 2017 vznikne. Peníze půjdou na 6denní natáčení na konci léta, pronájem techniky a lokace, energií, honorářů štábu, herců, úhradu autorských práv a hudby, dále pak na obrazovou a zvukovou postprodukci, jako je střih, color grading, pronájem míchací haly se zvukovým mistrem a vyhotovení finální DCP master kopie, která je nutná pro promítání v kinech. Na konci tohoto roku, maximálně hned na začátku toho příštího, bychom se všichni společně potkali na premiéře v jednom z kin vám nejbližšího krajského města a náležitě tak náš úspěch oslavili. Pakliže poté vznikne společenský a distribuční zájem, uvítáme samozřejmě možnost dalšího šíření mezi co nejvíc lidí po republice. Přispějte prosím k celospolečenskému zbližování se pomocí humoru namísto rozkladu z nevraživosti, neboť historie tkví i v detailech a hlavně v každém z nás. Děkujeme za vaši podporu.